vymyslel pokutový kop. To ještě jednou. Zpracování v pořádku. Chtělo by to ještě záběr ze zadu. Tohle nevypadalo bůh jak. Ne. Já si myslím, že ne. Nic. Teď by to mohlo být vidět asi nejlépe. Dokonalá herecká etída David Lafaty. Ano, David Lafata prostě penaltu chtěl. A ještě fragment z utkání Sparty s Teplicemi. Rozhodl tenhle pát Davida Lafaty v 89. minutě, po níž rozhodčí Kovařík nařídil penaltu, kterou proměnil Bořek Dočkal.